Já myslím, že můžeme pomaličku začít, protože vidím, že už se nepřipojuje všichni tak intenzivně. A na úvod jenom zmíním, kdo dnes tady s vámi dneska bude na našem webináři. Já se jmenuji Sandra Pilbauerová a mám u nás v Digitu na starost zákaznickou péči. Spolu se mnou je tady ještě moje kolegyně Lenka Vltková, která má 14 let zkušeností s Abra systémem jako vedoucí klientské účetní divize a nyní působí u nás jako integrační manažer. A v neposlední řadě je tady ještě s námi Petr Feršman, který je CEO integrační platformy Dativery a jeden ze zakladatelů Abra Flexi. A já vás všechny vítám na dnešním webináři. Určitě z něj budeme posílat i záznam, takže nebojte se, pokud byste se k něčemu chtěli ještě pak v klidu vrátit. Vaše dotazy nám průběžně můžete psát do té sekce Q&A, to znamená Question and Answers. My na ně budeme průběžně odpovídat. Nicméně, pokud byste pak chtěli ještě nějakou třeba individuální konzultaci, určitě se můžeme po webináři domluvit a projít třeba váš konkrétní případ, pokud budete mít něco složitějšího. Já určitě začnu. Děkuji vám za pozornost a když se zaměříme, co bude naším dnešním tématem, v první části se zaměříme na pokročilé funkce, co se týká Digitu aplikace, které byste mohli využít, a v druhé části pak předám slovo právě Petrovi, který ukáže pokročilé funkce, co se týká integrace a Abra Flexi. Co jsem si na dnešek pro vás připravila já, mám tady pár bodů, které bych vám chtěla ukázat, protože si myslím, že to jsou funkce, které vám určitě můžou zlepšit a zjednodušit zpracovávání právě dokladů, protože jsme v poslední době pracovali na spoustě novinek, které jsou takové složitější funkce a je nám jasné, že ve většině případů je potřeba je trošičku ještě vysvětlit blíže. Zaměříme se na funkce, které se týkají nastavení výchozích hodnot a k čemu vám to může být, automatizací a pravidel pro schvalování a také určitě nějaké rozšířené možnosti filtrování a stahování dokumentů. Já už teď budu více mluvit prakticky a ukážu vám, nazdílím vám přímo Digitu aplikaci, kde vám ty jednotlivé funkce chci ukázat. První z těch funkcí tam byla automatizace. My vlastně v rámci naší aplikace se snažíme o to, aby potom, co se vám doklady pravidelně již opakují a vlastně víte, že jsou vyčítané v podstatě v pořádku a ta umělá inteligence už je velmi přesná a vy už děláte jenom rychlou vizuální kontrolu a víte, že jsou v pořádku ty doklady, tak abyste měli méně práce manuální s tímto kontrolovat doklad za dokladem, otvírat doklad za dokladem, tak jsme přidávali automatizace, v rámci kterých si můžete nastavit, s jakou mírou přesnosti vlastně už ty doklady se buď budou automaticky schvalovat, nebo automaticky klidně odesílat do účetního programu a vlastně protékat tam. K této funkci, jak si ji vůbec nastavíte, je, že přes nastavení máte možnost buď si ji nastavit, pokud schvalování nepoužíváte v rámci Digitu, tak přes nastavení front. Tady vlastně, když si rozkliknete jednotlivé nastavení front, tak vidíte, že máte možnost si nastavit tu automatizaci tímto zapínátkem, buď zapnuto, vypnuto. A jak jsem již zmiňovala, ta míra přesnosti. Co ta míra přesnosti vlastně určuje, nebo čím je vlastně definovaná? Ono samozřejmě tím, že tam historicky už máte odeslané nějaké doklady, tak my víme, jak jste ty doklady opravovali. A když tam ten doklad vlastně nahrajete znovu, tak ta AI dokáže posoudit, jestli je to jako stejný formát, jestli tam jsou stejné věci, popis, prostě celkový kontext té faktury a dle toho vlastně ona určí míru přesnosti na ty jednotlivá políčka a z toho udělá ten průměr. A ten průměr pak je vlastně tady v tom případě. Možná si teď říkáte, že vlastně nevíte, jak dobře jsou jaká je ta přesnost těch vašich dokladů, ale opravdu, jestliže už jste s námi nějakou dobu, tak v průměru míváte více jak 90% přesnosti, většinou je to zhruba 93% celkové přesnosti na těch vašich dokladech. Takže já doporučuji například v začátku si nastavit třeba 90% míru přesnosti. Nicméně my připravujeme v rámci statistik, které jsme dávali nedávno, že si budete moct i vy sami stahovat statistiky a uvidíte, jaká ta přesnost zhruba je na ty jednotlivé dokumenty, abyste si to pak když tak mohli ještě v budoucnu přizpůsobit. To znamená, pokud já si dám míru přesnosti 90% a chci, aby pak automaticky tyto doklady se rovnou odesílaly do účetního programu, což znamená, že pak pro mě budou zůstávat na kontrolu vlastně pouze doklady, které mají tu přesnost nižší, nebo je to třeba nějaký nový dodavatel, který vidí poprvé, musím tam něco upřesnit, aby vlastně ona věděla, že opravdu jak má být ten doklad dobře. Takže tohle to vlastně určuje, co se s tím má stát. Takže pokud ty doklady budou v pořádku a splní tuto moji podmínku, tak už automaticky budou protékat do účetního programu a pro mě to znamená, že já tam budu mít méně a méně
dokladů na tu lidskou kontrolu. Samozřejmě si k tomu můžete přidat ještě nějaké další podmínky, nějaké konkrétní pole, kde je pro vás ta přesnost zásadní, aby bylo opravdu to pole dobře. Typicky to může být například, řekněme, středisko. Například, že chcete, aby určitě bylo dobře, aby tam nebyla chyba. Pokud by samozřejmě to nesplnilo tu podmínku, tak to tam zůstane právě na tu vaší kontrolu, abyste si to mohli zkontrolovat. Já tam nechám zatím tuto podmínku, kde mám nastaveno, že míra přesnosti je 90% a v podstatě teď, když bych tam nahrála nějaký doklad, a já tady mám třeba Českou poštu, kterou už viděl, už mám naučený ten systém, jak ho má účtovat, tak v podstatě on by ten doklad měl automaticky odeslat. To znamená, nahraju doklad od České pošty a v tu chviličku, kdy ho tam vlastně nahraju, on se vyčte, zároveň se tam spustí ta automatizace a automaticky by se mělo odeslat. Takže tohle je vlastně ta automatizace, která vám může zjednodušovat život. Samozřejmě ta automatizace se dá kombinovat i s pravidly pro schvalování, ale k tomu se určitě dostaneme ještě teď. Pokud používáte právě tu funkci schvalování, my jsme tam přidávali nově možnost, že si ji můžete sami i to víceúrovňové schvalování zapnout přes nastavení právě tímto posouvátkem. Takže už nám nemusíte psát, pokud máte zájem o tu funkci, chcete si ji vyzkoušet, akorát je to samozřejmě rozšíření, které je placené, takže případně potom je nutné si i ten modul dokoupit po tom testu. A v rámci právě toho víceúrovňového schvalování si můžete nastavovat jak pravidla, tak automatizace. Samozřejmě ty pravidla můžou fungovat i bez těch automatizací. Vidíte, že i já v tomto případě je mám vypnuté. To znamená, já chci používat pouze na této frontě přijaté faktury, chci používat pouze pravidla pro schvalování. Já už tady mám proukázku nějaká přednastavená, mám tady například částky do 10 000, částka do 400 eur a jelikož tam nahrávám i zahraniční faktury, tak samozřejmě ve své podmínce mám například i měnu, protože není 10 000 korun jako 10 000 eur a mohlo by se mi stát, že by to šlo na špatného schvalovatele. Takže tohle jsou třeba moje pravidla pro schvalování. A případně si pak můžete i nastavit, že když ten doklad vlastně někdo schválí, jestli se má přesunout ke kontrole, nebo ten poslední člověk, co ho schválil, ho má i automaticky odeslat. Což může být třeba zejména pro případy, kdy máte na konci té schvalovací cesty vaší účetní. Chcete, aby dostávala upozornění, když je tam něco nového, tak pak je klidně možné udělat i toto pravidlo a podmínku. Pokud chcete samozřejmě používat i ty pravidla schvalování v kombinaci s automatizací, tak samozřejmě můžete. Jo, můžete si ji zapnout a nastavit stejným principem tu podmínku, to znamená míru přesnosti, jako jsem ukazovala u té záložky, kde byla jenom pouze vlastně fronta bez schvalování. Takže tohle jsou možnosti pravidel pro schvalování. My v rámci těch pravidel schvalování jsme i rozšiřovali nějaké možnosti, které tam nyní jsou, protože jsme velice často slýchali, že například, když nahraje doklad přímo majitel firmy, CEO, ředitel, tak vlastně ho nemusí znovu schvalovat. A pro ten účel jsme tam přidávali dvě věci. Jednak e-mail odesilatele a dokument nahrál. To znamená, že vy klidně můžete dát podmínku, že pokud ten dokument nahrál přesně ten váš ředitel, což řekněme, že příklad jsem já, protože jsem manažer, tak ten doklad se může automaticky schválit. Už ho nemusí nikdo schvalovat. Takže tohle je zase takové jako nové rozšíření, které jsme tam přidali, které se vám může hodit, zejména pro tyhle situace, kdy tam dokument nahrává někdo, kdo už je manažer a jemu už ten doklad nikdo nemusí vlastně schvalovat. Toto bylo vlastně ke stručnosti těm pravidlům. Já vám ještě ukážu v rámci té automatizace, jestli ten doklad, který jsme tam nahráli, vlastně protekl. Protože jak vidíte, tak vůbec tady ke kontrole nic nečeká a ten doklad, který jsem tam nahrála, rovnou protekl a odeslal se. Takže ty automatizace určitě doporučuji zvážit a využít, protože to je ten vlastně váš ultimátní cíl, kterého chcete docílit, aby tam na tu vaši kontrolu toho zůstávalo časem méně a méně, obzvláště pro ty případy, kde se to opakují a už jsou jednoznačné ty věci. Další věc, kterou jsem vám chtěla ještě ukázat, je vlastně možnost nastavit si výchozí hodnoty políček nebo těch jednotlivých hodnot v těch polích. Protože vy vlastně máte možnost si nastavit a přizpůsobit to schéma dle sebe v nastavení a k čemu vlastně vám tam slouží ty výchozí hodnoty. Vidíte, že například pro typ dokladů je tady automaticky přednastavené faktura a jiné věci, ale já bych si samozřejmě mohla zvolit i jinou samozřejmě dokladovou řadu.
Je to pro ty případy třeba, když začínáte z Digitu a nemáte tam ještě třeba naučenou juniorní účetní, co má předvyplňovat z těch seznamů, z těch číselníků, protože standardně juniorní účetní víte, že se vlastně učí z vaší historie. Takže já můžu samozřejmě tam dát podmínku, že jakýkoliv doklad nahraju třeba do přijatých faktur, bude mít typ dokladu přijatá faktura. Třeba tam máme frontu samostatnou pro přijaté faktury podle středisek, například Praha, Brno a tak dále. Tak bych mohla mít, že třeba jakýkoliv doklad, který tam nahraju do přijaté faktury Praha, tak dát, aby bylo středisko Praha. Takže já vlastně si můžu předvyplnit, aby vždycky tam byla nějaká konkrétní hodnota už předvyplněná. A nemusela jsem to vyplňovat znovu a znovu. Další příklad, který se vám třeba může hodit v začátku, je například u státu dodavatele. Protože pokud samozřejmě toto políčko máte odkryté a nechcete prostě zapomínat na to, že to máte vyplněné, nemáte vyplněné, můžete si vyplnit třeba Česká republika, protože 90% faktur máte od samozřejmě ze České republiky a pouze těch 10% jsou ty doklady, kde byste to jako třeba upravili. Takže k tomuto všemu se vám může hodit ta možnost právě, že si můžete přednastavit výchozí hodnoty. Poslední příklad, který bych třeba chtěla uvést, je pak třeba export faktur příloh. No, tady je samozřejmě od nás něco přednastaveného, ale vy byste mohli chtít něco jiného. Zase můžete si to změnit, aby automaticky všechny doklady, které tam nahrajete pak do té fronty, měly tu jinou hodnotu. No a nemuseli jste to pořád vlastně překlikávat a učit s každým dodavatelem vlastně, že tam by to mělo být jinak. Takže to jsou samotné výchozí hodnoty. Nyní bych vám ráda ukázala tu další věc, která se týkala vlastně možností filtrování a sloupečků. Řada z vás se nás ptala na to, jak vlastně zjistí, nebo jak si může jednoduše filtrovat doklady, které nemají zahájené schválení, protože samozřejmě, když tam máte pak velké množství, velký balík dokladů, které musíte zpracovat, tak se v tom může hůře orientovat. A přesně pro ten účel jsme tam do filtrů přidali možnost aktuální schvalovatel, který si tam přidáte přes to plusové tlačítko. A pak já už si jednoduše můžu filtrovat to, co potřebuji. To znamená, chci vyhledat doklady, které nemají schvalovatele. Například nemají zahájené to schválení, abych jim to schválení zahájila, případně abych to připravila. A nebo ta druhá možnost, chci si najít, pardon, mě jenom spadl internet, nebo ta druhá možnost, chci si najít, u koho zrovna to čeká, u kterého konkrétního člověka, abych se mu třeba připomenula nějakou upomínkou. Mhm. Výborně. Takže to je možnost vlastně filtrování schvalovatele. Toho schvalovatele jinak vidíte i samozřejmě v tom sloupečku, ale samozřejmě tohle je možnost, jak si to jednoduše zpřehlednit. Další věc, kterou jsme pak hodně slýchávali, je vlastně možnost vidět, kdo ten dokument nahrál a kdy ho nahrál. Takže zase to je věc, kterou jsme přidali jednak do těch sloupečků i do těch filtrů a můžete si tam jednoduše dát tyto věci. Takže vlastně by se vám to mělo lépe pracovat, když potřebujete si něco odfiltrovat, zpracovat doklady o konkrétního člověka nebo s konkrétním datumem a tak dále. Poslední možnost, kterou jsme také slýchávali velmi často, je, že vlastně tím, že když máte zapojené na těch dokladech schvalování nebo i vlastně máte zapnutou funkci takzvaného auditního logu, což je věc, která vám vlastně zaznamenává detailní práci historie s tím dokumentem, nachází se tady takto dole pod tím tlačítkem a vidím vlastně veškeré akce, které se děly, které tam udělal někdo z nás, nebo je udělal ten Digital Bot například v rámci té automatizace, nebo že tam přednastavil ty výchozí hodnoty a tak dále, tak nyní máte možnost, protože my ten auditní log nikam neposíláme, nicméně třeba z nějakých důvodů vy ho potřebujete si jednou za čas stáhnout, tak můžete si vlastně v tuhletu chviličku, kromě samotného dokladu, stahovat i ten samotný auditní log. A kromě toho, když ten doklad obsahuje ještě nějaké přílohy, které k němu jsou připojené, si můžete připojit i ty přílohy. Takže tohle jsou možnosti exportování, které jsme tam rozšířili. Když si pak dáte stáhnout ten soubor, samozřejmě si můžete vybrat ještě kromě toho ten název. A pak v tu chvilku vám přijde na e-mail vlastně zazipovaný soubor, kde bude vždycky ten název toho dokumentu a tam budou přiložené ty 3 přílohy, to znamená 3 přílohy, samozřejmě přílohy, auditní log a ta samotná faktura. Takže tímhletím způsobem máte vlastně možnost si i nějakým způsobem více archivovat tu detailní práci s tím dokumentem a co všechno to tam k tomu je. No a to je v podstatě za mě všechno k těm novinkám a funkcím. Možná, nebo pardon, ještě já jsem zapomněla na jednu důležitou věc.
omlouvám se. Je to vlastně funkce předsíně, protože spousta z vás se ptalo na možnost, že používáte e-mailovou adresu, na která vám chodí velké množství vlastně veškeré komunikace. To znamená, nemáte čistě fakturační e-mail, z kterého byste jednoduše mohli přeposlat všechny ty deklary do digitů a pak se vám vlastně do digitů nahrává velké množství nerelevantních věcí, informací, dokumentů, smluv a tak dále. A přesně pro ten účel my jsme vlastně přidávali tam možnost, že si můžete přidat frontu, kde je vypnuté vytěžování. To znamená, vy když si přidáváte takto jako já vlevo dole tu frontu, tak vidíte, že si můžu odškrtnout, že nechci, aby tam bylo vytěžování. Zvolím si frontu typu ostatní, protože ty doklady nikam odesílat nechci, budu tady jenom ty doklady třídit. A jestli chci schvalovat, nechci v tuhle chviličku. A takto si vlastně tu frontu můžete přidat. A principem je, že ta fronta má samozřejmě e-mailovou adresu, přes kterou tam můžete zase standardně nahrávat doklady, ale rozdíl je v tom, že vidíte, že v tom sloupečku data není informace, jestli to bylo AI nebo růžové edy, to znamená, nebyla nijak vyčtená z toho data. Nicméně, co já můžu udělat v tuhletu chviličku je, že si samozřejmě projdu ty doklady, podívám se na to, co je ten můj hlavní dokument, ani v té levé části nejsou žádná vyčtená políčka, ale zobrazím si ten e-mail a vidím, jaké veškeré přílohy tam vlastně byly. Já si ji připojím k tomu dokumentu, to znamená, mám tam vnořenou už teď tu přílohu, vidíte, že přibyla tady. A ten druhý dokument, který je vlastně nerelevantní, si smažu, protože ten už mě v tuhle chviličku nezajímá. A tento, který potřebuju vlastně vytěžit a má přiloženou tu přílohu, tak si přesunu do té fronty, kde dojde vlastně k vytěžení. To znamená, já bych ho v tuto chviličku přesunula, zeptá se mě, jestli chci vyčíst ty data a v tu chviličku ho vlastně začal přesouvat a nahrává mi ho sem. Zůstal tam přiložený ten e-mail samozřejmě, který s ním šel a samozřejmě ta příloha. Takže ta data předsíň je jako opravdu využitelná na takovéto přetřídění dokladů, ale samozřejmě to tam musí přetřídit nějaký člověk. Nicméně se to dá velmi hezky využít na ty případy, přesně kdy vám tam chodí velké množství dokumentů, nebo tam máte vždycky přílohy připojené, které třeba je typu účtenka, protože samozřejmě my účtenky vyčítáme a ta umělá inteligence neví, že tu účtenku, co tam byla přiložená, nechcete vyčíst. Takže přesně pro tyhle ty účely se vám to může hodit a vlastně tím si i trošičku určujete, co chcete vyloženě vyčítat za ty doklady. Takže teď už je to opravdu ode mě všechno. Já přestanu teď sdílet a předám slovo Petrovi, který pro vás má připravené ty pokročilé funkce, to se týká integrace na Abraflexi. Dobrý den, jak už mě Sandra představovala, jsem Petr Feršman, jsem CEO Dativery a vlastně v Abraflexi nebo FlexiBee dřív byl vlastně produkt, který jsem založil a vlastně prodal Abře. A my vlastně dneska pracuji ve firmě, nebo založil jsem firmu Dativery, která se specializuje vlastně na krabicové integrace. V tuhle chvíli, když vykoukám na jména, tak někteří z vás mají s námi zkušenosti a já bych vám vlastně chtěl ukázat nějaké možnosti té integrace vlastně s prácí vlastně se skladama a vlastně jako dalšími navazujícími procesy v Abraflexi. Takže já vyzdílím obrazovku, chvilku. Tady share. Tak, vidět to je. Takže já si tady najdu prezentaci. Tak, chvilku. A někde bych měl být tady. To znamená, vlastně pojďme se podívat na to, jaký vlastnosti Abraflexi má z hlediska integrace na digitu. První asi z toho, co vám chci vlastně ukázat, tak je podpora. Vy vlastně můžete přímo už v Abraflexi vybrat štítky, které se vlastně jako přidají v tom toho vytěženého dokladu při přenosu do digitu. Samozřejmě to pracuje do Abraflexi. Samozřejmě to pracuje s tou juniorní účetní, takže vlastně, když to naučíte, tak vám tam potom vlastně ty doklad nebo ty štítky bude dávat automaticky. Vlastně umožní to nějaké jako spouštění navazujících procesů, jako třeba naskladnění nebo podobně. Samozřejmě platí, že když vy exportujete dokument z digitu, tak vlastně jedna z věcí, co se tam přenese, tak je vlastně štítek digitu. Takže jako vidíte, že se to přeneslo. Jo. Tak, že to byla jedna z funkcí. Druhá taková vlastně, kde my pořád jako řešíme, nebo jedno z těch velkých témat je vlastně napojení digitu na sklady a na skladění, protože ono to má spoustu jako problémů. Přijde vám faktura za nějaký zboží vám přijde až později, nebo vám přišlo naopak dřív a teď vlastně potřebujete umět s tím pracovat. Takže my jsme přímo v digitu připravili vlastně několik funkcí, které vám v tomhletom směru pomůžou.
to, co asi jakoby je nejdůležitější, tak je samozřejmě to, že vy můžete vybrat položku ceníku, to znamená tady vyberu rovnou ceník, pokud vy víte, co to je za produkt, můžete vybrat rovnou ten produkt. Ona by ta neuronka měla nějakým způsobem zase samozřejmě to vybírat. Pokud ten produkt nechcete vybírat, ale máte správně vyplněný dodavatelský kódy, to znamená produkt ABC, tak vlastně můžete nevybrat ten produkt, ale můžete vlastně tady v typu položky vlastně vybrat nějaký jako jednu z možností. První je samozřejmě, že se ta položka přenese jako text, druhá je, že se přenese jako ceník, pokud teda existuje, a případně ta položka se rovnou založí, pokud neexistuje podle toho kódu. Jo, to znamená, pokud vám chodí produkty a vy je potřebujete jako, aby se založili produkty v ceníku nebo v katalogu produktů, případně i skladové kartě, můžete nastavit. To, co je výchozí, je samozřejmě hodnota stock, to znamená, pokud ten kód produktu existuje, tak dojde k provázání na ceník. To samozřejmě ještě neznamená, že dojde k automatickému naskladnění toho zboží. Jo. Tomu se ještě koukneme jako později, tam se musí nastavit nějaké další věci. Takže vlastně můžete tímhletím způsobem určit, jestli se teda má produkt vytvořit nebo automaticky navázat. A nebo naopak, pokud chcete, aby se nenavazoval, tak dáte pouze text. Jo. Co ještě můžete nastavit je, tak samozřejmě můžete nastavit u každé položky jiný sklad a pokud máte nastaveno, že se má naskladňovat, tak se to použije. Případně můžete nastavit zase centrálně sloupeček sklad jako v hlavičce, to znamená, pak se to použije pro všechny položky. Jo. Tak, to je vlastně k těm skladům. Já se ještě kouknu, vytvoření produktu. To znamená, pokud vám chodí zboží, můžete s tím takhle pracovat. Samozřejmě je druhá potom otázka, jestli dojde k naskladění toho zboží. To potom se určuje ve Flexi, kdy vlastně vy máte určitý typ dokladu, takže tady třeba vidíte faktura eur, faktura bez pohyb a vlastně v tom typu dokladu v té faktuře můžete nastavit, jestli má automaticky vytvořit skladový doklad. To znamená, můžete si nastavit generovat sklad, je tady nějaký typ příjemky, můžete si nastavit i výchozí sklad, ale my ho vlastně přepíšeme z toho, co vlastně přijde na ten doklad jako z digitů. No a pak samozřejmě můžete mít třeba typ dokladu, jeden se bude jmenovat faktura, druhý se bude jmenovat faktura bez pohybu a tím pádem jedna naskladňuje a druhá nenaskladňuje. Jo? Že to jsou takové jakoby možnosti. Tohle je jakoby standardní chování ve Flexi, takže tam očekáváme, že s tím trošku, že tomu rozumíte, takže doufejme, že to pro vás je snadno použitelné. Tak, pojďme se podívat dál. Tak, navazující procesy sklady. No, samozřejmě, první věc, co jsem už ukazoval, je vlastně vygenerování příjemky z faktury. Tam to můžeme udělat tak, že vlastně ve chvíli tu příjemku přenesete, tak ona se automaticky naskladní. Jo, to se dá nastavit. Případně se dá potom udělat, že na té faktuře můžete ručným způsobem kliknout pravým tlačítkem a říct prostě vytvořit příjemku. Případně se dá potom udělat automatizace, kde vám vlastně u každé té faktury přijaté, když se něco s ní stane, tak vám vlastně ji automaticky naskladníme. Jo. Tady už jsou vlastně oblasti, kdy je dobré využívat vlastně jednotlivé jako integrační schopnosti Dativery, kdy vlastně, když zadáte www.dativery.com, tam se zaregistrujete, je to jako ta registrace samozřejmě bezplatně, pak jsou tady jednotlivé integrace, které pak můžete použít. Takže třeba když dám aplikace, tady si vyberu Flexibí, které pak, Abraflexi, tedy já pořád říkám Flexibí, ale už jsem se skoro odzvyk. A tady máte vlastně hromadu integrací, které můžete využít. Takže třeba pokud chcete, aby se automaticky naskladnilo zboží, tak máme modul automatické vyskladnění, naskladnění faktury a podobně. Jo? Takže tímhletím způsobem se to dá udělat. Druhou takovou věcí, protože oni jsou vlastně jakoby dva případy. Že? Jeden případ je, že vám ta faktura přijde před tím, než vám přijde zboží. Jo? A naopak je jako druhá varianta, že vám přišlo nejdřív zboží a pak faktura. To znamená, vy máte to zboží, to jste vlastně naskladnili, teď vám přišla faktura a teď vlastně máte jakoby dva neprovázané doklady. Pro tyhle účely máme teď nový modul, který se jmenuje propojení příjemky a faktury, nebo ono to funguje i nad výdejkama a nad vydanýma fakturama, ale teď se bavíme hlavně o přijatých fakturách. A ten vlastně udělá to, že vezme každou příjemku, najde k ní odpovídající fakturu a vnitřně je prováže. Takže vlastně, když vy normálně uděláte příjemku, tak vlastně pak vám přijde faktura, tak vám vlastně tam provede vazbu
přenese vám z té faktury vlastně skutečnou nákupní cenu a je potom samozřejmě i u těch jednotlivých dokladů vidět, že když třeba dáte novou ruční fakturu a dáte do ní vyfakturovat nefakturované přijaté zboží, tak vám vlastně nabídne to zboží, které ještě nebylo fakturované. Jo. Připravujeme k tomu i nějaký jako modul, který vám řekne report, že vám třeba v této faktuře fakturovali něco navíc, co u toho zboží nepřišlo, anebo naopak, že vám ještě nějaké zboží nefakturovalo. Ten modul funguje podle jako od nejstaršího, to znamená, když že máte třeba 3 příjemky a v jednu fakturu, že vám to dělají sumárně, tak vlastně to vezme a spáruje vždycky ten nejstarší pohyb. Jo. Že tímhletím modulem se dá udělat vlastně ten scénář, nejdřív mi přišla faktura a pak mi přišla, nejdřív mi přišla příjemka a pak mi přišla faktura nebo zboží a faktura. Když to máte dohromady, tak je to jednoduchý, to si jenom nastavíte. No a pak je vlastně ten třetí scénář a to je vlastně v případě, že vám přijde nejdřív faktura a pak vlastně byste chtěli jako provést kontrolu. Tohle je věc, která Abraflexi přímo funkci nemá, proto my jsme vlastně pro tyhle ty účely jako vytěžování připravili vlastně aplikaci, jmenuje se mobilní skladník CZ, kde vlastně můžete tu fakturu, kterou jste přijali, přenést do toho mobilního skladníka. Ten mobilní skladník je vlastně jako software pro telefony de facto, případně pro ty specializované telefony, jako máte tady na tom obrázku, což jsou vlastně zařízení se čtečkou a vy vlastně můžete tam přenést tu fakturu, pípáte jednotlivé zboží a ono vám to vlastně ukazuje, kolik toho zboží už bylo naskladněno a jestli vám náhodou jako něco nechybí nebo nepřebejvá. Jo. Samozřejmě ve chvíli, kdy to máte jakoby z faktury, tak musí ta příjemka a faktura odpovídat 1:1. Jo, to znamená, tímhletím způsobem to lze v podstatě nějakým způsobem všechny ty procesy, tomu znamená naskladnění, vyskladnění, převodky, inventury, objednávky a podobně. Takže je to jako širší modul, který má samozřejmě takovouhle jako vlastnost k tomu. Jo. Tady dotaz, nejvíc práce máme se zadáním příjemky do Flexi, to potřebujeme automatizovat. Druhý bodem je automatizace zaúčtování banky. Tam samozřejmě, když máte automatizaci ty příjemky, tak samozřejmě jedna cesta je, že prostě vám přijede paleta zboží a teď je několik scénářů. Že přijde vám paleta a má ten, jak se jmenuje, má dodací list, tak můžete jako vytěžit ten dodací list a ten použít, ale vlastně většinou se to dělá tak, že vezmete toho mobilního skladníka, pípáte zboží a vlastně naskladníte celou tu hromadu všeho toho zboží a na konci prostě, když už máte všechno, tak řeknete OK a vlastně se založí příjemka ve Flexi během několika vteřin. Jo. Takže ten mobilní skladník se dá tímhletím způsobem dobře používat. Samozřejmě pokud vám jako posílají nějaký elektronické formě, dá se to jako naimportovat. Dalo by se to asi udělat i jako přes Digitu. Dneska tam ta funkce z hlediska té integrace není, ale pokud by vám to jako chybělo, tak nám dejte vědět, my můžeme udělat jako další tip, že to jako ostatní, že si založíte frontu ostatní a řekneme, že to je příjemka a budeme ji přenášet jako příjemku. Ale já si myslím, že jako nejlepší cesta je to dělat přes toho mobilního skladníka, protože potřebujete prostě jako napípat to zboží, abyste měli jistotu, že to sedí správně. Jo, jde o to, že nám se dlouhodobě jako osvědčuje, že je nejlepší jako zařídit, aby vlastně jste nemohli naskladnit a vyskladnit zboží, aniž by ho jako fyzicky někdo vzal do ruky. Takže opravdu je dobrý i pípat, jo, aby se nestalo, že třeba máte říct jako 10 kusů, jo, to vypadá, že jich je 10, potvrdím, že jich je 10, ale bylo jich 9 nebo 11, což je jako docela častý. Jo, což typicky se stává u e-shopů, protože co máme třeba zkušenost, tak u e-shopů vyexportovat jednu položku stojí třeba 20-30 korun, ale jakmile v ní chyba, tak je to třeba 300-500 korun vlastně jako napravit tu chybu, poštovní a podobné věci. Proto je důležité dávat vlastně jako mít nastaveny ty procesy tak, aby tam bylo minimum těch chyb. Jo. To znamená, s tím skladníkem to funguje dobře. Jo. Samozřejmě pokud zase jste e-shop, tak samozřejmě máme i jako další řešení než jenom mobilní skladník, protože taková jako nadstavba pro Abraflexi, ale máme třeba i jako velké VMS systémy Lokia, který vlastně umí poměrně hodně dobře jako pracovat se skladama, má řízený sklady, kdy vám třeba optimalizuje průchod skladem, pozice a všechny prostě tyhle ty věci, které tam jsou velmi dobře udělané. Ale to je trošku jiný téma. Kdyby vás to zajímalo, tak na www.dativery.com máme i webinář, jako záznam webináře o expedici a o těch skladnících a o všech těch aplikacích a případně vám to můžeme dopovědět. Tak, pojďme dál. Pak je samozřejmě další jakoby navazující téma a to jsou vlastně jako přenosy plateb. My tomu říkáme bankovní výpisy a současně přenosy plateb, protože bankovní výpis je něco, co je z banky, ale my samozřejmě řešíme výrazně širší situaci, řešíme samozřejmě banky, platební brány, platební terminály, dobírky
a vlastně v širokou škálu. Jo. Když se koukneme na projekt, na tu bankovní výpisy CZ, tak tady samozřejmě vidíte nějakou množinu těch věcí, co umíme. My v tuhle chvíli se pořád snažíme přidávat další a další systémy, takže určitě pokud prostě tam nenajdete to, co vás zajímá, tak je velká pravděpodobnost, že už na tom pracujeme, případně prostě nám dejte vědět a můžeme to připravit. My zatím v tuhle chvíli máme nějakou takovou jako strategii, že pokud nám pošlete výpis jako nějakého systému, který jsme v životě neslyšeli, tak my tam máme dost často jako paušální cenu, která je jako 5 000 korun. To znamená, i když nás to bude stát 20 000, tak stejně vám jako účtujeme jednorázově 5 000 korun, pokud to neumíme. Pokud to umíme, tak si to normálně můžete samoinstalací napojit během pár minut a vlastně tam cena potom je 249 korun měsíčně. Napojujeme banky. Já jakoby za mě musím říct, že jsme podle mě jediný na trhu, kterým jako ty banky fungují správně, protože oni ty banky to, jako řeknu v vozovkách, nemají úplně jednoduché tu situaci a tím pádem oni se snaží ty data dávat jako v nejlepším stavu, jakým jsou, ale prostě to není výpis. Jo. To znamená, typicky se stává, že se třeba objeví platba 3 dny zpátky a podobné věci. A náš systém tohle umí velmi dobře řešit a máme jako tisíce klientů těch napojených bank, máme třeba něco kolem 6 000 a pořád to roste, nebo možná už 7, nejsem si jistý, a vlastně nám to funguje. Takže i teď vlastně jako máme informaci od Abry, že třeba s tím to, co je integrované přímo v Abře, Finbrick, že jim vlastně jako nefunguje. Máme tu stejnou informaci i od Pohody a od další. My jsme totiž implementovali něco, čemu říkáme Trusty ID, což je vlastně nějaká jako důvěryhodná identifikace té platby, takže i když ta platba změní datum potom, protože typicky vám přijde notifikace o platbě v sobotu, ale ta platba se potom jako objeví v pondělí, tak my tyhle ty všechny věci jako umíme řešit a vlastně jako garantujeme, že to bude správně. A pokud to nebude správně, tak my samozřejmě půjdeme, opravíme tu chybu, společně smažeme ty platby a přeneseme je znovu. Jo, funguje nám to dobře, máme určitě spoustu z vás to využívají. Ta samoinstalace je poměrně jednoduchá, podporujeme širokou škálu všech těch systémů. Takže to jsou bankovní výpisy, protože ono, když se podíváme jako na digitalizaci účetnictví, co dneska je, tak je samozřejmě jako takový jako 3 základní oblasti. Faktury přijatý, což je Digitu na to skvělé řešení, kde můžete prostě opravdu všechny faktury rozpoznat PDF, ISDOC a prostě všechny ty funkce a přenést do účetnictví. Pak je samozřejmě digitalizace plateb, protože to je poměrně jako hodně komplikovaný. Ještě já jsem mluvil o ceně, ta cena je 249 korun za první banku a 59 korun za další jako bankovní účet. Tím pádem je to jako levnější a teď už ještě připravujeme tu cestu, že pokud máte nějaký účet, který má třeba 10 plateb anebo méně, tak vlastně by ta cena byla i výrazně menší, takže třeba mezi 20 až 59 korunami podle počtu operací. Jo? Takže tím pádem to můžete využít jako pro všechny účty. No a pak je třetí oblast, a o té se budeme bavit teďko dál, a to je samozřejmě faktury vydaný, protože ne všichni, pokud jste účetní kancelář, tak samozřejmě vaši klienti někde vystavují fakturu. Někteří to dělají v Abra Flexi, ale ne vždycky je to jako vhodný, tak vlastně pokud ty vaši klienti využívají, já nevím, e-shop, kde vytváří faktury, mají, já nevím, nějaký fakturační systémy typu Stripe a podobné věci, tak my vlastně nebo e-doklad Facturoid, tak my se snažíme, aby všechny tyhle ty integrační, jako aby tyhle všechny integrace vlastně jsme jako dokázali stahnout a vlastně vám přinést ty faktury vydané, aby se dali automatizovat. Jo. Jde o to, že samozřejmě, když máte 10 faktur, tak je nejlepší to prohnat přes Digitu, protože vám to rozpozná a zapíšete faktur, ale pokud máte systém, který vám vygeneruje 5000 faktur měsíčně, jednu jako druhou, tak samozřejmě je lepší využít jako nějakého přímého napojení. Jo. Takže vždycky je to o té spolehlivosti, o těch nákladech. Jo. Takže Digitu je skvělý řešení na hromadu vydaných faktur, na ty velké množství je to dobrý dělat přímo. Jo. Máme samozřejmě i nějaké jakoby moduly, které jsou navazující k těm bankám, takže třeba typicky když vám někdo uhradí zálohu, vytvoří se daňový doklad, je odeslání klientům, vlastně spoustu takových věcí. Máme i poměrně hodně vymakaný systém pro automatické vytváření jako daňových dokladů a faktur, kde ono to umí zálohy, daňové doklady, částečnou fakturici, dopropisy a podobné věci. Takže když prostě máte klasickou objednávku, ta je třeba na 2000 korun, pak vy expedujete 1000, pak se změní z 2000 na 3000, dofakturujete 1500, pak se 500 vrátí, uděláte dobropis, pak dofakturujete další tu 500, tak se zase nafakturuje 500 korun. A ono už to začíná být poměrně pak jako složitá problematika a ten systém to dokáže všechno poměrně dobře automatizovat. Jo. Bavili jsme se samozřejmě i o zboží, nebo o objednávkách,
protože vlastně součástí Digitu je i samozřejmě objednávka jako nákupní, tak máme vlastně samozřejmě spoustu nástrojů, které vám umožní jako objednat zboží u dodavatele, ať už podle faktur, rezervací, minimálního zboží, umí to samozřejmě i importovat stavy skladu, dodavatele, abyste věděli, u koho máte objednat, odeslat ten doklad tomu dodavateli a podobné věci. Těch věcí je samozřejmě obrovské množství, nechci jako úplně zabíhat do detailu. Potom samozřejmě jedna ze zajímavých vlastností je samozřejmě časové rozlišení, kde máme vlastně jakoby dva moduly. Jeden se jmenuje ruční časové rozlišení, který se používá na faktury přijatý. Znamená, když vám přijde faktura přijatá, kliknete na ní tlačítkem, časový rozlišení, řeknete na 6 měsíců a ono vám to dělá časový rozlišení. Druhý je automatický časový rozlišení, který se používá právě u vytvořených faktur, že pokud v podstatě klientům jako fakturujete, já nevím, jednou za měsíc, jednou za čtvrt roku, jednou za půl roku, jako, tak vlastně vy tam zadáte vždycky do každé té položky, za jaký období je, můžete každou položku mít třeba na jiný středisko a tenhle ten modul vlastně jde a podle toho období, jaký tam máte zadaný, tak vám vlastně vytvoří časové rozlišení automaticky. No. Což je jako docela jako super funkce, pokud máte tisíce vystavených faktur. No a pak potom vlastně máme jako různé kontrolní nástroje. Jeden, který bych zmínil, třeba kontrola DPH, který se jako dívá, jestli třeba, já nevím, když vám máte dodavatele, odběratele, který jako plácem DPH pak přestane, abyste na to byli upozornění, nebo že ten doklad je špatně zaúčtovaný, tak je tam vlastně nějaká sada pravidel, které vám jako pomohou identifikovat ty problémy dříve, než když děláte DPH, ale v podstatě den fakturace. Jo. Těch modulů je obrovské množství, pokud by vás to zajímalo, tak máme na doplňky pro Abra Flexi věnovaný celý jako hodinový webinář, můžete si ho prohlídnout, tam se těch věcí můžete dozvědět spoustu. Jo. Takže to je k takovým základu. A teď samozřejmě to, co my v Dativery děláme, je, že děláme vlastně jako velké množství krabicových integrací. My v tuhle chvíli máme 4800 klientů na Abra Flexi, 2800 na Pohodě a měsíčně vlastně zpracujeme něco kolem 1 milionu faktur. Samozřejmě o Vánocích je to třeba víc, 1 200 000, protože naše e-shopy mají většinou sezónu. A vlastně děláme jako kompletní zajištění všech těch integrací, protože my máme rádi něco, my tomu říkáme jako svět propojených aplikací, že už prostě nemáte jeden velký informační systém, který má všechno, ale vlastně máte hromadu specializovaných aplikací, které se potom vlastně jako propojí do jednoho celku a vlastně to pak začíná jako fungovat nejlíp. A já si myslím, že prostě třeba pro účetní kanceláře se tohle to děje čím dál tím víc, že klienti používají různý systémy, tam padají faktury, generují se specializované systémy a vlastně všechno se to poskládá. Naprostá většina těch integrací Dativery má možnost samoinstalace zdarma. To znamená, když si koukneme třeba na ty bankovní výpisy, tak my vám je můžeme pomoct nainstalovat a ta cena potom je 2000 korun, ale když si to nainstalujete sami, tak potom je vlastně jako 0, jo, a jenom se platí ten měsíční poplatek. Jo. Takže spoustu našich klientů, typicky účetní kanceláře, dělají vlastně to, že mají spoustu těch integrací, napojují je všechny sami a vlastně po nás jako potřebují jenom občas něco, když třeba neví, tak si zavolají na podporu, kde jim pomůžou. Případně je samozřejmě možnost najmout si konzultanta, což jsou vlastně lidi, který jsou jako, ty integrace dělají dennodenně a dokážou vlastně vám i jako pomoci, jak nastavit některé procesy. Jo. To znamená, pokud třeba tady byl ten dotaz před chviličkou, jakým způsobem automatizovat ten příjem, tak normálně si domluvte jako bezplatnou konzultanci s tím konzultantem, případně pošlete, jako co byste potřebovali, aby jsme vám napsali toho správního a ono se vám vlastně jako projde, jak tyhle ty věci nastavit. Jo. A to je jeden z důvodů, proč spolupracujeme s Digitu a proč pro ně děláme vlastně integrace, protože prostě nám přijde, že je to jeden prostě z těch dílků do toho, aby všechny ty aplikace prostě fungovaly dohromady jako skvěle, aby to byl prostě takový jako propojený svět a hezky to fungovalo prostě správně. A pro vás jako třeba účetní kancelář nebo firmu prostě pak jste nemuseli přepisovat. Protože já si myslím, že dneska už je prostě doba, kdy máme dělat jako více a více přidanou hodnotu a to znamená nepřepisovat doklady, ne to, ale prostě máme spíš konfigurovat ty automaty a dělat strategie a vymýšlet, jestli jako můžeme to DPH dělat tímhle způsobem nebo tímhletím způsobem, jestli je to správně, aby prostě ty manuální práce bylo méně, protože přiznejme si to, všichni chceme vyšší mzdy a to prostě tím, že budeme stále přepisovat doklady, prostě nedosáhneme. Tak, to bylo asi za mě všechno. Za chvilku budou ještě dotazy. Pokud byste měli ještě tady, tak položte dotazy přímo do chatu, případně ještě vám na to povíme taky za chvíli. A předávám slovo zpátky. Andře.
Tak já moc krát děkuju. My jsme se snažili na všechny vaše dotazy průběžně odpovídat, ale už je odpovězeno všechno, co tady mezi tím přišlo. Takže pokud máte nějaké dotazy teď, ještě klidně prosím, nám dejte vědět. Můžete buď zase do té sekce question and answers, nebo klidně na chatu. Případně pokud byste chtěli nějakou konzultaci, dejte nám vědět. Věřím, že to pro vás bylo dneska spousty informací. Tak já možná můžu chvilku mluvit ještě. My jsme dělali integrace jako pro spoustu systémů i konkurenčních, jako je Digitu. A mě Digitu jako zaujalo hrozně moc právě kvůli té juniorní účetní. Takže já tu funkci u Digitu považuji za jako úplně skvělou a zatím nemám pocit, že by to konkurenční řešení měly, jako tu juniorní účetní. Protože jedna věc je to vytěžení těch dokladů, druhá věc je ta juniorní účetní, takže jako za mě má tým Digitu potlesk, že tohle se opravdu povedlo. Jako. Krát děkujeme. Dejte se. Dneska jsme tady kvůli vám, takže nebojte se určitě zeptat, cokoliv vás zajímá, i třeba jako co dneska nezaznělo, co by se vám naopak líbilo ještě za další pokročilé funkce, které jsme dneska nezmínili, protože je to vlastně pro vás prostor i trošičku nám dát zpětnou vazbu, jak by se vám líbilo ještě tu integraci rozvinout dále, protože samozřejmě podnětů my dostáváme spousty, ale potřebujeme vědět i třeba, že vy zrovna dneska, kteří tady jste, byste o to měli zájem. Zaznělo tady třeba v dotazech zálohové faktury, odpočet zálohy, takže nevím, jestli tady třeba máme ještě nějaký další podnět na nějaké jiné věci. Jo, tohle je jedno jako z témat, který samozřejmě padá, jestli bychom uměli odpočet zálohy od daňového dokladu. Asi by to bylo jako zajímavý. Tam je samozřejmě problém toho, že ta situace může být strašně složitá. Máte zálohu na 1000 korun, daňový doklad na 950 korun a to právě my se jako zatím bojíme trošku do této oblasti vstoupit, teď myslím jako za Dativery, protože to prostě otvírá obrovské množství jakoby potenciálních problémů. Samozřejmě takovou tu jednoduchou situaci, ta by se vlastně jako vyřešit dala, jo. Ale ve chvíli, kdy opravdu máte zálohový daňový doklady a zápočty, já nevím prostě kdo ví co, tak to jsou asi věci, které by se měly dělat v tom účetním softwaru, jo. Ale ty zálohy, já si myslím osobně, že jednou na to přijde řada, jo. To samozřejmě podobný téma je i samozřejmě jako třeba Intrastat. Teď jsme měli několik jako poptávek na Intrastat. Dá se to udělat vlastně nějakým způsobem. Uvažujeme o tom, že by se dalo zadat jako některé parametry Intrastatu už rovnou. A padl nám tady první dotaz, jak složité je zapracovat dodací listy, co to bude stát. Mně teď napadlo, že vlastně to je věc, kterou my vůbec vlastně dělat nemusíme, protože pokud to dáte jako objednávku, vytěžíte to jako objednávku, přenesete to do Flexi jako objednávku a na ní pak kliknete pravým tlačítkem a dáte vytvořit příjemku, tak vlastně ten dodací list máte hotový. No, takže to je jako jedna varianta. Druhá varianta samozřejmě je, že vám k tomu dáme automat, který všechny objednávky vydané, to má jakoby nákupní, určitého typu rovnou udělá tu výdejku, příjemku automaticky. Jo. Ale já si myslím, že tady v tomhle případě by bylo opravdu nejlepší dělat tu objednávku, patří toho mobilního skladníka, napípat to podle té objednávky a udělat skutečně to, co vám přišlo. Jo. Takže zkuste to takhle, pokud by se vám to jako nelíbilo, kontaktujte buď Digitu nebo Dativery a zkusíme to prostě jako připravit. Jo. Ono, jako já nedokážu teď úplně říct jako cenu, třeba většinou si tyhle ty věci pohybují někde kolem třeba 10-20 tisíc, ale já si myslím, že ty objednávky jako vám to udělají takovým způsobem, že jako není to potřeba. Jo. Tady, kdybyste měli tisíce, tak by to asi bylo dobré udělat přímo, ale pokud jich prostě máte jakoby méně než tisíce, tak si myslím, že je nejlepší ten postup. Pak je tady dotaz, jestli se budou do Digitu propisovat i úhrady faktur vydaných. Rozhodně by to mělo tak být a stále by to za toto udělat. A myslím si, že to na seznamu úkolů někde máme, jenom jsme zatím dělali ještě jako jiné úkoly, které jsme dělali přednostně. Takže jako vydržte, určitě se to udělá. Jo. Tak, procesu schvalování, jo, to už není na mě, to nechám vám. Mm-hmm. Lze i nastavit více osob v každém kroku? Tak tady ten dotaz dostáváme také velmi často a týká se to vlastně, když by to shrnula tu funkci skupina schvalovatelů. To znamená, že stačí, aby doklad schválil jeden z té skupiny, například tady někdo zmiňoval 2 obchodníky,
Ano, určitě je to něco, co plánujeme, teď to bohužel řešit není možné, teď je tam buď jako, že si vyberete konkrétní scénář, konkrétní lidi a jenom si řeknete, jestli chcete nebo nechcete dodržet to jejich pořadí a to je všechno, ale určitě tu funkci na skupinu schvalovatelů chceme dělat. Takže prosím, sledujte náš newsletter, pane Ledvino, určitě vám rádi dáme vědět extra. Schvalování objednávek je možné už teď. Další dotaz. Vy si klidně můžete udělat schvalovací kolečko klidně na objednávky stejně jako na přijaté faktury. Tak, a teď je tady zase pro mě dotaz. E-shopy potřebují integrovat výpisy zásilkovny, jejich zadání do Flexi je v porovnání s pohoda z pravěku. On ten jeden důvod, proč to takhle je, že protože existuje Dativery, my dneska umíme tu zásilkovnu naimportovat, my to řešíme tím, já vím, že pohoda to řeší tak, že máte platbu na účtě, třeba 20 000 a k tomu přijde rozúčtování. My tohle to řešíme přes fiktivní účet. Jo? Jde o to totiž, že vlastně vy tam máte rozúčtování na nějakou částku, ale ta částka, která vám přijde na účet, je vždycky jako menší, protože tam si ten dodavatel jako strhnul poplatek. Takže my to děláme tak, že se vytvoří virtuální účet, který se jmenuje třeba zásilkovna CZK, na něj se přenesou automaticky všechny ty platby v té nezměněné velikosti, to znamená, když třeba je objednávka na 1000 korun, tak tam přijde 1000 korun, má jako variabilní symbol to číslo té objednávky a pak je vlastně to, že se udělá fiktivní, nebo dělá se jako položka pro poplatek, která se umí samozřejmě automaticky zaúčtovat, a pak je vlastně jakoby dvě cesty, jak to udělat. Protože na tomhletom účtu, vlastně fiktivním té zásilkovny, se hromadí peníze, které vám dluží. No a pak se dělá to, že buď vám, když máte 1000 korun, 20 korun poplatek, tak těch 980 korun tam zbyde. A buď vygenerujeme rovnou výdej, který se zaúčtuje jako peníze na cestě, a nebo to necháme na tom účtu a když vám potom přijde na účet peněz, jako bankovního účtu, prostě já nevím, 25 000, tak vlastně si uděláte jakoby výdej buď z toho peníze na cestě, má to zaúčtujete, jakože to přišlo z peníze na cestě, anebo to uděláte jako tomu související příjem z té zásilkovny. Takže tímhletím způsobem se to dá poměrně dobře automatizovat, děláme to pro velké množství, když se kouknete na bankovní výpisy, tak v podstatě jako zásilkovna je jedna z desítek, který podporujeme, nebo možná už přiblížíme ke stovkám. Tak. Dobrý den, pokud je na faktuře přijaté číslo objednávky z vydané z ABRY, propojí se tato FP s objednávkou ABRE při odeslání jejím jo. Je tam samozřejmě to číslo té objednávky, nedojde k vylikvidování té objednávky. Jo. Já přemýšlím, jako my to u některých klientů děláme, ale ne z faktur přijatých, ale z faktur vydaných. Tohle to aktuálně neřešíme, protože tohle to neřešíme. A jako má to určitou logiku, protože ten proces vypadá tak, že vy objednáte zboží u dodavatele, třeba nějakým tím naším modulem pro rychlé objednání zboží a objednáte třeba 100 kusů, ale on vám dodá 20, pak zase 20 a pak vám nafakturuje 40. Jo? To znamená, a bylo by dobrý, abyste měli přehled, jako aby se to vyškrtalo. Tohle ten modul teď nemáme. Zkuste, jako pokud vás to zajímá, ozvěte se, zkusíme nějakým s konzultantem najít nějaké řešení, jestli jsme jako nenašli, jak tohle to vyřešit, aby vám to pomohlo jako to řešit. Jo. Já si myslím, že by to šlo totiž řešit přes ty příjemky. To znamená, když vám to vydáte objednávku, když vám přijde to zboží, tak ho napípáte třeba tím skladníkem a podobné věci, ty se vyškrtají z té objednávky a pak se to nafakturuje. Jo. A tím pádem bychom dosáhli toho, co chcete. Jo. Tak, já si tady vyberu ještě další, co je na Dativery. PayPal, umíte skutečně párovat jednotlivé přijaté platby k předpisům přes PayPal. V doplňku popisujete párování dle VS, nicméně data z PayPalu, které aktuálně máme, VS neobsahují. Jo, já to zkusím popsat. Samozřejmě u některých platebních bran je problém to jakoby získat ten párovací symbol. My to umíme, podle mě jako u 99,9999% klientů. Jo. Jde totiž o to, jako, že není otázka, jestli umíme PayPal, otázka je, jestli umíme PayPal přes tu integraci, kterou vy máte. Protože ten PayPal má ten párovací symbol trošičku jiný, když máte GoPay a k tomu PayPal, když máte PayPal přímo, když máte Stripe a PayPal a podobné věci. Ale v té jednotlivé integraci, já vám to zase zkusím ukázat, se dá nastavit nějaký jako párovací symbol, nebo jako podle čeho se má udělat to párování. To znamená, když tady zkusím, chvilku, vydržte, já si to musím najít, tady ten test, já to tady ukážu třeba jenom u FIA, ale samozřejmě u toho PayPalu nebo Stripeu je těch parametrů víc, tak vlastně tady, když dám pokročilé nastavení,
tak je tady, co se má použít jako variabilní symbol. Tady jsou samozřejmě nějaký jako upravený variabilní symbol, neupravený variabilní symbol, specifický symbol, popis platby, ale třeba pro PayPal tam bude, já nevím, ID transakce, ID reference a podobné věci. To znamená, ten postup je takový, že to prostě vyzkoušíte si tady nastavit ty jednotlivý jako parametry, necháte to přenést do Flexy, kouknete se, jestli je to v pořádku, když ne, taky všechny smažete, necháte to přenést znovu, jako přenastavíte, necháte to přenést znovu a takhle se to dá nastavit. A pokud by vám to stejně nešlo, tak se vždycky dá jakoby domluvit s tím konzultantem, aby vám to pomohl. Tam jde totiž o to, že u některých klientů se to nejde přímo získat z PayPalu, ale musí se třeba pro každou platbu najít objednávka v e-shopu, kterou půjde najít jako podle toho třeba ty ID ty transakce a tam teprve zjistíme ten variabilní symbol a dáme to. Jo? Takže může to být komplikovanější, ale v naprosté většině případů to jako funguje a opravdu těch klientů máme jako spoustu. Říkám, zpracujeme něco kolem 1 milionu faktur, něco kolem 500 000 objednávek a děláme jako firmy, které prodávají globálně, prostě, já nevím, Snacks, Excalidro, Moje Mana, prostě velký e-shopy, které jedou ve velkém množství těch různých platebních brán do různých světů, různý, prostě kde to je výhodnější a my v naprosté většině, jako tak říkám naprosté většině, protože myslím si, že vám o jednom případu, kde jsme se jako shodli, že se to nevyplatí, jo, ale jinak bychom to jako dokázali udělat i tam, jenom je to prostě takový, že to nevyplatí. Jenom je tam pozor potřeba dát ještě na to, že když máte nějakou platební bránu a jedete PayPal, pak vyměníte platební bránu na něco jiného a pak vlastně se samozřejmě změní ten párovací symbol, tak je potřeba to třeba jakoby nastavit, jako přenastavit, aby to bylo jinak. Jo. Ale to je k tomu nastavení. Tak. Děláme to jinak, zásilku účtujeme jako banku, protože jinak nám zůstanou nezaplacené faktury se shopu. Já si myslím, že to teďko, jak to popisujete, že zásilkovnu účtujete jako banku, tak to je přesně ten postup, který děláme my. My vytvoříme, já tomu říkám virtuální účet, ale je to vlastně banka. Jo? To znamená, uděláte banku, která se jmenuje zásilkovna, tam vám nahrajeme všechny ty nezměněné částky a ty se automaticky spárujou s těma fakturama nebo objednávkama a fakturama a zálohama a podobnýma věcma a funguje to. Opravdu máme jako velké množství těch zásilkoven, jako pokud budete chtít, já vám řeknu, kolik jich jako máme propojených a tím pádem opravdu se to dá docela jako dobře a funguje to, jo, to je jako důležité říct, fakt to funguje, máme jako na supportu prostě lidi, kteří vám s tím pomůžou, jo. A když vydržíte, já vám řeknu, kolik máme těch zásilkoven propojených, abyste měli představu, jak to funguje. Zásilkovna 221. Máme samozřejmě i řešení pro platbu přes ShopTet. ShopTet Pay je jedna z podporovaných platform. Tak. Další dotazy? Jo. Opravdu, já si osobně myslím, že jako za Dativiry, že jsme v Čechách nejlepší na propojení, na přenosy plateb. Prostě není nikdo, kdo to dělá lépe. A taky jsme do toho investovali miliony. To jako není to levný, ale funguje to dobře. A kdyby vám to nefungovalo, tak prostě my uděláme všechno pro to, aby to fungovalo, protože my chceme prostě se stát jako lídry na trhu a dodávat nejlepší řešení na přenosy plateb za pár korun. Já myslím, že jsme zodpověděli všechny dotazy, které jsme mohli. Pokud by vás samozřejmě ještě něco napadlo po tom webináři, určitě nám dejte vědět. Jak Petr zmiňoval, byly tady nějaké specifické případy, které by třeba potřebovaly nějakou větší konzultaci, podívat se na ten konkrétní případ, takže určitě se vám pak s tím ozveme. Já vám všem moc děkuji za pozornost. Doufám, že ten dnešní webinář pro vás byl přínosný, že jste se dozvěděli pár nových pokročilých funkcí, které byste chtěli využít a budeme se zase těšit někdy příště na další z webinářů a s novinkami, co jsme pro vás připravili příště. A já děkuji všem Petrovi i Lence za dnešní účast a za odpovědi na všechny dotazy. Bylo mi potěšení. Mějte se hezký den.